Co je lepší, Crisis Remaster Trilogy nebo Avengers? Wow, okej, okej. Teď si dal jako gigantický spread absolutně unrelated her a žánrů. Úplně mimo jako konverzaci jakoukoliv. To mě teď budeš muset jako trošičku ty vole dát nějaký background na tohle z toho, trošičku kontextu, trošičku to zaobalit ty vole. A nastínit mi světlo na tohle z toho dilema, ve kterém se teďko nacházíš.